Tomáš Hobza, Kometa Brno. Narodice popolé borec Petr Nová, Bohemia Strach. Hrá číslo 3 a tam bude startovat Karel Havlovič. A Bohemia Strach. Naším se popolé domácí borec Ondra Pavlovič. Ondra Petra. Ondro, je to v pořádku. Na bráně číslo 5 bude startovat Ondra Kujne, Kračkovský. Na šestě poprvé Vital Tomeček. Ještě jeden! Na sedmé Jirka Žák. Míšo, pojď! Tome, Míšo, pojď! Míšo! Nás dva začíná. První 50. Handlovič. Hop! Hop! Hop!